Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Dneska si stříhneme opět naše video. Pokračujeme v našem seriálu, kdy stříháme stejný video v různých programech a dneska přišla řada na Resolve DaVinci. Takže koukneme na to, co je novýho. Než začneme, tak recenzi na tenhle ten program jsem dělal už asi před 3 lety a musím říct, že od té doby se opravdu ten program hodně změnil a je mnohem lepší, než byl tehdy. Takže začneme tím, že teď vás to tady ukázalo nějaké rozhraní a pro vás je důležité se orientovat, že tady dole jsou nějaké, řekněme, záložky a ty záložky vás krátka potom provedou až tady po tu poslední, kde je renderování toho vašeho videa do toho výsledku. Ta filozofie programu je taková, že vy teďka tady v tomhletom okně, který se jmenuje střih, a tady je vedle okno, který se jmenuje vlastně jakoby to editování, ta časová osa. A oni předpokládají, že vy si semka importujete ty vaše soubory, takže my tam dáme ty, co děláme vždycky, včetně audia. A teď si tady projdete záběr po záběru, stačí na to dvakrát kliknout, on se otevře tady vpravo. Mám hudbu. Tady kliknu dvakrát, on se otevře vpravo a vy si řeknete, co z toho záběru použijete. Tak si třeba řeknete, teď tady bude i, zmáčknu jako začátek, input a tady bude output jako konec, takže dám O. A teď jsem to tady ořezal. A samozřejmě se neořezal skutečně ten soubor, ale teďka pro tenhle ten program, on už teďka ví, že budu chtít používat jenom tuhle tu část. Takže já si tady můžu projít všechny záběry a říct si, tak tady se mi líbí začátek, tady se mi líbí už třeba konec, bude tady. A tady je to vidět těma čárkama na těch záběrech, že jsem třeba něco z toho ořezal. A až tohle to všechno udělám, tyhle ty části, která se tady jmenuje střih, tak si přejdu do další části, kde je editace. Tady v tom režimu ty editace, tak si vezmu třeba tu úvodní fotku a teď si semka přesunu do stopy V1. K té stopě patří ještě audio, ale protože to je jenom obrázek, tak se audio nevložilo. Teďka si semka můžu klidně vložit video první. Vidíte, že tady to krásně ukazuje i tu křivku toho zvuku, což je přehledný a mám to takhle fakt rád. Pak je tady možnost vypnout a zapnout magnet. Ten magnet vám dělá přesně to, že vám to tady přicvakne, nebo teďka právě nepřicvakne ten záběr k tomu druhému. Vložím klidně se shiftem všechny, takže pustím, tak a cvakneme semka. Tady bylo krásně vidět, že není problém si to třeba vzít a dát si semka do té V2. Udělá hnedka V3. Jak to tam dáváte, tak se hnedka dělají další stopy, což je pěkný. Tak necháme si tady zatím jenom tu první. A co bych tady ještě ukázal? Zvětšování a zmenšování ty osy, takže jinde držíte CTRL a motáte kolečkem, když držíte CTRL tady, tak se vám hejbe osa doleva doprava, když držíte ALT a hejbete kolečky myši, tak se vám ta osa právě přibližuje a oddaluje. Přibližování a dolování máte samozřejmě i tady těma lupama a pak ta poslední tady, že vám přizpůsobí klasicky, jak bývá, tu šířku tomu oknu. Když se teďka podíváme ještě blíž, tak říkal jsem, že to je magnet, pak je tady takový řetěz a ten řetěz dělá to, že když teďka označíte cokoliv, tak máte audio video dohromady, což je logický, protože když pak byste to chtěli s tím pracovat, vymazat to, nebo to třeba přesunout někam jinam, tak pak dělá to dohromady, že jo. A když pak ten řetěz dáte pryč, tak pak můžete hýbat třeba s tím obrazem, a to audio vám zůstane tady. A tady to teďka udělalo červeně, protože to červeně jsme to jakoby odpojili. Takže já to se vrátím, jak to bylo. Pak je tady tato žiletka. Ta žiletka nedělá nic jiného, než vám třeba tady chcete to, tenhle ten klip rozpůlit nebo nějakým způsobem oříznout, tak semka kliknu a on mi z toho teďka udělal tady řez. A protože jsem tady měl ten řetěz, tak mi to řízl jenom tady. Takže já dám zpět. Musí ten řetěz. Říznu si to tady a vidíte, že vám to udělalo tady novej střih a udělalo z toho 2 klipy, z toho jednoho. Vrátím si šipku tady a teď je taková zvláštní věc. Když tohle to budu chtít vymazat, tak mám 2 možnosti. Buď zmáčknu backspace a backspace to vymaže tímhletím způsobem, že nechám mezeru, anebo to můžu vymazat pomocí delete a delete to vymaže a posunu tyhle ty klipy doleva, což je jednoduchý, perfektní řešení, škoda, že takhle to nedělají všechny programy, strašně by se mi to líbilo.
Tak z téhle zvukové křivky vidíte, že třeba tenhle ten má mnohem vyšší hlasitost než ty ostatní. Když si to potom tady podíváte, tak je tady možnost i normalizovat ty zvukové klipy, aby byly všechny potom nějak vyrovnaný. A nebo tady máte možnost si rovnou i mutenout celý ten kanál, takže já teďka, nebo to, celou tu stopu, takže teďka celá ta stopa by měla být potichu, takže když to pustím, jo, už to asi jsem, tak teď, jo, tak celá ta stopa je teďka potichu. Tak. Asi budete chtít vložit nějaký přechody. Přechody jsou přehledně tady v záložce efekty a nejsou tam jenom přechody, jsou tam přechody, titulky, nějaký tady vygenerované objekty, různé efekty a tak dál, audio efekty, audio přechody. Prostě na jednom místě všechno přehledně tak, jak bych si vždycky přál a oni to takhle mají. Takže teďka se můžu podívat na nějaký přechody. Mimochodem, hejbáte myší zleva doprava a ono vám to ukazuje, jak ty přechody vypadají. Teď si řeknete, tady jsou normálně rozumné přechody na použití. No a máte pravdu, tady fakt jsou normálně na začátku přechody, které se dají použít. Takže já si dám tady klasicky normálně ten přechod, tady si ho můžu dát do oblíbených. A teď si klasický přechod prolnutí z jednoho videa do druhého vezmu a teď si ho semka někam dám. Vidíte, že si ho tady můžu teďka pustit. A teď, když to tady rozjedu, on tak krásně udělá přechod, jak chci. Kdyby ten přechod chtěl nějakým způsobem vymazat, no tak si na něj zkrátka kliknu zase myší. A můžu ho normálně se vymazat. Můžu si dát samozřejmě jiný. Zase si můžu pustit. Je to přes černou prolnutí. Kdybych chtěl editovat ten přechod, tak tady vpravo nahoře, teď nevím, jestli to máte zapnutý nebo ne, inspektor. A ten inspektor vždycky ukazuje všechno, co je vstažený k tomu místu, kde teďka vlastně jakoby označený. Takže teďka tady mám přechod, můžu si ho tady přenastavit, jak chci. A fakt je tady toho dost. A nebo nemusím dělat právě vůbec nic, což nebudu dělat, nechám se normálně přechod. Teď si řeknete, a co když budu chtít přechod všude dát stejný? No tak tady mám teďka ten svůj přechod. Ale ten, co chci, dám pravou myš. Jo, ještě si musím označit, kam to chci, takže chci všude. Takže si označím všechny klipy. Ctrl A jsem si označil všechny klipy, nebo můžete tažení myši si všechny klipy teďka označit. A všude budu chtít dát na ten přechod. No tak si dám teďka na ten přechod, pravou myš a dám přidat automaticky. Tady to teďka zahlásí takovou hlášku, že některé klipy bude muset jakoby zkrátit, aby tam byl ten prostor na ten přechod. No tak jo, dám klidně, ať to udělá. Takže ono se to teďka jakoby posunulo, aby tady byla možnost potom udělat to prohnutí. Nemám s tím problém. Když se teďka podívám, tak mám to opravdu teďka všude. Další věc, co jsme dělali, když to máme teďka pod sebou, jsou tady titulky, tak si tam dáme titulek. Tak fajn, máme tady titulek. A zase, prosím vás, tady jsou titulky. Úplně lidský, normální titulky, ne jako Orel, Cyberlink, který tam mají úplně kýčovitý, nespísané titulky. Tady fakt si řeknu, chci použít na ten normální základní titulek. Když se normálně přesunu semka na začátek, klidně ho se teďka tady zkrátím. Když si klidně kliknu do tohohle přímo semka, napíšu si Velikonoce. Tady si teďka můžu označit, že chci třeba větší velikost. A zase to je inspektor, tady tenhle ten napravo. Protože teď jsem kliknutý na tom textu a ten inspektor mě dává tady možnost, co všechno si tady s tím chci dělat. Takže chci mít tady třeba tučný písmo, tak si dám tučný písmo, různý řezy písma, chci tam přidat stín, perfektní, můžu si tam klidně přidat stín, teď si řeknu, jak bude posunutý, tak bude posunutý třeba nějakým tímhletím způsobem, pak je tady možnost udělat orámování úplně takhle primitivně, jednoduše, přehledně, fakt perfektní. Takže mám teďka titulek, teď si řeknete, že by chtěli jste, aby se objevil plynule a pak zase plynule zmizel. Úplně primitivně, tak jako v některých těch programech. Tady si dáte to táhlo nahoře a to táhlo nahoře. Takhle se uděláme šikmo, druhý taky šikmo a vy už teďka víte, že to teďka takhle se objeví a zase takhle zmizí. Mimochodem to táhlo funguje takhle všude, takže chcete udělat i tenhle ten kus videa takhle. Tak zase tady na konci stmaví. Jo, tady to nemá smysl, protože jsme dali jakoby efekt a to je jakoby další efekt. U audia to stejný. Můžete si zase tady dát, pomalu se to rozjede ten zvuk a na konci zase se stlumí těmahle táhlama úplně jednoduše, přehledně, perfektní. Stejně tak tady u toho audia. Chcete, aby ta stopa byla
míň decibelů, tak se tady zase můžete tohle stáhnout až na nulu, takže pokud byste chtěli zesílit, zeslabit, tak nemusíte používat žádné funkce, stačí jenom zatáhnout za tuhletu osu. Zase perfektně spokojený. Tak, dali jsme titulek, my jsme si tam ještě dávali vždycky druhý titulek, který byl přes celý to video, takže my si tady dáme ještě druhý titulek, třeba nějaký takovýhle simple může být. A dáme ho semka do další stopy. Dám třeba až semka. A dám to teďka. Zoomnu to. Dostáhnu to až na konec. A tady si dáme teďka Velikonoce. Ne, Velikonoce, duben 2021. Vrchní titulek nechceme, takže tady vpravo se dá teďka, jo, tady píšu spodní text. Tady píšu ten vrchní text, to je jako dohromady, je to udělaný jako takový hromadný text, no tak si tenhle ten vrchní vymažu, nebude tam nic, tady tenhle ten si teďka můžu zmenšit, dát do rohu a může to být tady takhle klidně v rohu. Zase to tady bylo nějaký připínání, když držím Alt, no tak tady zase se to může posunout kam chci. Pustím si to, mám tady teďka všude duben, zase bych si tady s tím mohl pohrát. A udělat všechny ty věci, které jsem dělal předtím. Ne, fakt tohle to je vychytaný. Přirozený úplně, u toho někdo přemýšlel. To není jak ty ostatní programy, které existují spoustu let. A protože existují spoustu let, no tak už se tam nic nemění, protože se pořád žije z toho, že jednou se to udělalo. A já jsem rád, že teďka někdo u toho myslí a vzniká takovýhle program, který sice v té normální plné verzi je sice placený a ne málo placený, ale i ta free verze umí spoustu věcí, která běžným uživatelovi bude stačit. Máme duben, zase bychom mohli chtít, aby se to tady trošičku pomalinku objevilo a na konci zase zmizelo. Takže pojďme duben. Jo, objevil se, paráda. Máte pocit, že vám to tady začíná být hodně široký, tak tady stačí kliknout a můžete si uspůsobit, jak tyhle ty klipy budou vysoký. Nicméně, když to zmenšíte hodně, tu vejšku, tak zmizí tady tyhle ty náhledy těch videí, takže si to nechte tak nějak, abyste viděli, co tam je. A stejně tak audio se dá tady zmáčknout, stejně tak se tady dá ještě jakoby různě nastavovat, že pokud chcete jenom mono, klidně to může stačit pro nějaký přehled, tak si to tady můžete klidně nějakým způsobem přeházet. Takže i přehledné zobrazení těchto těch věcí tímhletím tlačítkem. Všechny tyhle ty okna si samozřejmě můžete zkoušet nějak rozšiřovat a zmenšovat, stejně tak tady to jde udělat nahoru a dolů, takže přizpůsobení těch oken a působí to třeba takovým jistým dojmem na rozdíl od některých programů, kdy máte pocit, jestli se vám to najednou nespadne celý. Tak co se týče nějakých titulek, které máme, efekty, jsou tady nějaké efekty, když se podíváte, více či méně použitelný, a některý vám tady zařvou a chci si říct, že většina vám tady teďka dá tuhletu hlášku, že si musíte zaplatit tu plnou verzi, protože to tam nejde použít. No, takže vydáte, že nechcete. Některý efekty si třeba řeknete, že jsou pěkný, že by se vám třeba líbily. A problém je v tom, že oni tam vydají potom třeba vodotisky, jo. Takže některé věci třeba můžou vypadat krásně. No, tak tohle je špatný, no, ale je to zase daň za to, že to je zkrátka placený, no. Pak jsou tady různý efekty, ještě další zmazání. Jo, řada z nich jako může být, jo, tady vidíte, že třeba ten efekt, který třeba už je placený, no tak vám to tady udělá tuhletu, tenhle ten vodotisk. Zase pěkný efekty, všechno pěkný, ale to použít nepůjde. Tak, nicméně my nebudeme asi používat teďka žádný efekt. Možná teďka jsme akorát ještě chtěli třeba vložit nějaký obraz v obraze, tak to je taky strašně jednoduchý, dáme třeba nějaký, vybereme si nějaký video a teď ho tady přetáhnu, můžu semka, tady mám volno v této druhé ose, tak se ho tady nějakým způsobem zkrátím a teď si řeknete, že tady teďka je přesto, ano, já když teďka pustím, tak jde ten spodní záběr a teď to přeblikne na ten horní záběr. Tak, audio si zase stišíme, už to nehraje. A teďka uděláme věc, že si tady zmášneme tuhleto ikonu. Tato ikona vám tady udělá tyhle ty uchytky a vy si to pak tady krásně můžete vzít, dokonce i otočit a umístit, kam potřebujete. Zase úplně jednoduchý, žádný složitosti.
A když máme toho inspektora, tak inspektor už tady rovnou ukazuje, to, co já teďka dělám tady táhlama, tak se tady mění těmahle hodnotama číselnýma. Ořez, normálně se to tady může teďka ořezat zleva, zprava, úplně intuitivně, bez nějakých komplikací do nějakých dalších menů. Stabilizace, není problém, kliknu tady a teďka stabilizuju tenhle ten kousek, samozřejmě se trošičku přiblíží jako vždycky. Všechno při ruce, zase je to tady. Tady jsem si zapnul ty táhla, nebo ty táhla zase můžu vypnout. Pokud bych do nějakého klipu přidal nějaký efekt, já tady zkusím nějaký efekt, který nebude třeba zakázaný, nějaký rozmazání, tak ho vezmu, přitáhnu přes tenhle ten klip a použiju na tenhle klip. Ten bude teďka rozmazaný. A kde jsou parametry k tomu? Jednoduše, jsem na tom klipu a tady na druhé straně se můžu podívat na efekty a tady si můžu editovat ten efekt, který tady teďka zrovna jsem vložil. Pokud ho chci zrušit, tak ho tady dám normálně do koše a může být pryč. Takže přiřazení efektu zase úplně jednoduchý. Vyberu si efekt, vezmu, táhnu, pustím. A tady si ho můžu zase editovat, jak potřebuju. Chci nějaký další efekt tam ještě přidat. Vezmu, táhnu, pustím. Chci si ho editovat, zase bude tady. Tady bude prostě jeden efekt a pod ním tam bude druhý efekt. Můžu si editovat potom oba dva. Nebo tady je vedle, protože to je jiný efekt. Jednoduchý, přehledný. A ještě spousta možností toho editování. Tak. Kdybychom chtěli zase nějaký... Jo, tak zase si to tady takhle stáhneme, pustíme si to a vidíme, že se nám to objevilo a že se nám to zase zmizí. Tak. Green screen. Mám tady green screen. Já si ho teďka přetáhnu třeba semka. Je to dlouhý, takže já to zkrátím. Tak. Použiju semka na tenhle ten kousek, tenhle ten green screen, který tady chci. Teďka udělat tu zelenou průhlednu. Je to tady v efektech, takže já si tady vyberu efekty. A tady si projdu efekt, který se jmenuje FX key. Tady. A tenhle ten 3D key. Takže se vezmu, přetáhnu semka. A tady zase už vidím, že jsou tady efekty a tady už jsou možnosti, jak pracovat s tím efektem. Tady je jediný takový jiný, že si musíte tady kliknout a přepnout si, že chcete pracovat s těmahle FX efektama. Takže kliknu na to, protože tady dělám FX, takže taky FX. A teď si dám to kapátko a kliknu si na tu zelenou. A to je celý, mám to. Takže jedu. Parádní. Na první pokus, bez práce, tak jak bych si to představoval. Tak určitě samozřejmě tady jsou nějaké parametry, včetně nějaké tolerance a těch věcí, takže si to tady stačí s tím nějakým způsobem ještě poštelovat. A nechám to na vás. Takže taky bez problému. Ještě tam zbývá už asi jenom tam hodit to audio, takže tady máme audio. Přesunu si ho semka, tady A3 je volný, takže si ho semka dám. A tady začátku nic nehraje, takže si to posunu. Může být. Tak ze slabici to můžu, tak to je jako jasný. Ale chtěl jsem tady nahoře zase vzít, aby to pozvolna se rozehrálo. Na konci to samozřejmě zase ořízneme. Tak pojď, je to dlouhý celkem. No. Přitáhnu, chytlo se to magneticky normálně. A tady si dáme zase nějaký pozvolný, takže... Tak. Já mám pocit, že už to máme teďka jako celý. Jo, nemáme. Barvy ještě jsem neukazoval. Ty si řeknete, já z kontrast tyhle ty věci. Na to je tady speciální záložka nad těma barvičkama, kliknete na to. Teď krásně vidíte všechny ty záběry vedle sebe. Vy si vyberete záběr, který chcete. Řeknete si, dobrý. Tady by to chtělo trošičku s tím něco dělat. Tady dole si můžete zapnout, co chcete. Tady třeba, já jsem si tady zapnul právě třeba ten histogram, protože mě vyhovuje tady mít histogram, abych viděl, jak je to s těma světlejma a tmavýma odstínama. Tady si potom můžete hýbat třeba s nějakýma dalšíma, teď ano, tady nějaká barevnost, jo. Na tohle vůbec nemakám, mě zajímají tyhle ty táhla, tyhle ty třeba dole, jo, vidíte, to zesvětluje, něco dělá světlý odstíny, co dělá tmavý odstíny, takže si s tím potom můžete tady celkem pohrát. A nebo se na všechno vykašlat a zase si tady hýbat touhletou křivkou, což třeba já dělám, o tom dělám já, že si tady vezmu třeba záběr,
řeknu si, tak chtěl by to trošku kontrast, to si tady s tím takhle pohnu. Hele, možná to dělám blbě, možná se to má tady jakoby, si s tím jako víc člověk vyhrá s těma křivkama, ale když mi to takhle stačí, že si tady takhle hejbnu jenom trošičku, tady se to posune trošičku doprava, takže ty světlejší odstíny se stanou světlejšíma. Tady samozřejmě bych si mohl jako naopak třeba udělat ty černý posunou, takže tady posunu vlastně bílou, tady posunu vlastně černou. Jestli někoho z vás napadne třeba nějaký teploty barev, tak teplota barev je zrovna tady kapátko a tady máte i posun normálně, jak jste zvyklí, co se týče teploty barev. Takže si pak tohle to můžete vzít a tady si s tím letím hejbat a vidíte, že dělá studený odstíny, teplý odstíny, včetně potom tady nějakého nádechu. A nebo máte kapátko, kliknete a dáte, že ta husa by měla být třeba jakoby bílá, ona jako nemá být bílá, protože ona je béžová, ale klikl bych si jakoby na to. Teď to udělalo nesmyslně studený odstíny, takže tady zase to můžete potom třeba vrátit, nebo zpět bych teďka mohl dát, nebo si tady zase dám zpátky 0,0 a mám to tam, kde to bylo původně. Takže taky vlastně úplně jednoduchý a přirozený a tady hnedka u tohohle. No. No a má to spoustu dalších možností, které jsem tady jako vynechal, protože třeba tohle to jde úplně mimo mě, kde si napojujete nějaké další vlastnosti a upřímně řečeno, ani do toho nechci nějak proniknout, asi už jsem na to starý, nevím. Nebo se k tomu někdy třeba dostanu, ale ve výsledku mi stačí to, co vám teďka ukazuju. A na konci už nám to teďka stačí jenom vyrenderovat, protože už jsme asi udělali všechno, co jsme chtěli. Vyrenderovat video, tady si dáme nějaký formát, takže chceme MP4 dáme. Dáme tady H264, H265 tam není, H265 je v placený verzi. Tady si nicméně ale můžete vybrat třeba i 4K video, což je dobrý. Nicméně my to asi takhle klidně necháme, pojmenujeme to Velikonoce. A dáme to, jo, tady dáte, že chcete přidat do fronty. Jo, klidně to ulož semka. A teď jsme to přidali do fronty. A když tady těch videí třeba máte víc, pak tady dáte zkrátka renderovat to, co chcete. Budete čekat. Teď by se nabízelo říct, jestli to má podporu výpočtu přes grafickou kartu. Má, ale u té placené verze. A tohle je asi věc, která pro mě bude asi problém to překousnout a proč zůstanu třeba u nějakého programu, který třeba má některé věci složitější, ale protože pak ten výpočet proběhne díky grafické kartě rychleji, tak možná právě proto zůstanu třeba u toho Cyberlinku. Ačkoliv tady fakt musím říct, že se mě spousta věcí strašně líbí. A kdo ví, třeba v nějaký akci, protože aktuálně stojí tenhle ten program 8,5 tisíce a za 8,5 tisíce pro člověka, který na tom nevydělává a nedělá žádný videa prostě komerčně, tak si myslím, že 8,5 tisíce jako zkrátka opravdu málo není. Takže jdeme si pustit to video. Takže nápis v pohodě, vystínované ještě krásně, jednoduše, primitivně. Dole taky máme nápis duben. Přechody máme normálně takhle pronutí, jenom jak jsme si nastavili. Hudba taky hraje v pohodě. Tady máme ty dva efekty, ten dalekohled a ta pixelizaci. Taky všechno v pohodě funguje, jak má. Jo, vynětace se tam dala nastavit úplně jednoduše. Tady máme ten obraz v obraze. Ještě oříznutý, taky pronutí. Tak. No, tady jsme moc nepřáněli ty efekty. Tady máme ten green screen. Jednoduše tam vlastně šel jenom pár kliknutí a nastavit. Na konci stlumení hudby, jaký máme. Na závěr mi dovolte říct to, že já jsem z tohohle programu po 3 letech, co jsem zkoušel verzi nějakou starší, fakt jako nadšenej. Tehdy mi to přišlo těžkopádný, třeba i nelogický některé věci tam, ale to, co jsem viděl dneska, tak fakt můžu jako doporučit. Není zdarma lepší program, který byste mohli pro editaci videa používat. Je to možná trošku o zvyku, protože některé věci se dělají jinak než 20 let starý zažitý v Corelu, v Pineclu, v Cyberlinku, ale fakt jednoduchý, přehledný, rozumný věci tam, ta editace těch barev úplně perfektní o rozdíl od těch ostatních programů. Teďka ty nevýhody, já to sem kadám do okna. Ta placená verze, co mě asi nejvíc jako pro to překousnutí, že zkrátka placená verze podporuje to renderování přes výpočet, přes grafickou kartu.
a to ta free verze nemá. Na druhou stranu třeba teďka to minutový video, co jsme teďka počítali, to šlo celkem rychle. A ty další omezení mě asi netrápí, že nemůžu používat spoustu nějakých efektů, které tam jsou, tak to mě asi taky nevadí. Co teď ty placené verze, tak placená verze právě stojí 8,5 tisíce, proto je to takový dilema, že to není za 2 tisíce jako konkurence. Konkurence stojí vesměs 2 tisíce zhruba, ale tohle to stojí 8,5 tisíce. Ale zase dobrá věc, všechny další ability budete mít zdarma, což je jako bomba, jo. Prostě vy to zaplatíte jednou a další ability, pokud budou vznikat další verze, dostanete zdarma, takže to si myslím, že je jakoby velký bonus a možná i proto ta cena je taková, jaká je. Pokud bych si tím živil, pokud bych to dělal za peníze nebo nějaký videa, jakože nedělám žádný za peníze, tak bych to asi zvážil, ale takhle proto moje takový úplně možná jednoduchý primitivní editování, co dělám, tak mě stačí zkrátka to, co mám. Ale fakt můžu doporučit a pokud byste si to chtěli srovnat s nějakýma jinýma videoeditorama, tak běžte do popisku tohohle videa, kde stejný video se stejnýma záběrama stříháme postupně zhruba v 10 různých videoeditorech, takže se pak můžete vybrat třeba to, co by vám vyhovovalo. Každopádně, milé překvapení a fakt mě to zlepšilo den. Mějte se hezky a zase někdy nashledanou.